nejkrásnější. Aleš Holatovský společně s Martinem Vinopalem. No, tam to tady trošku roztočil, chlape. Prosím vás, pořádně si prohleděte tohoto krasavce, bo tento krasavec. Ještě oni tady místo mě kesal tady ty hovadiny, co kesal já. Takže, přesně, Aleši, první varunka za volantem, jaká? Ní to respekt, jsem to tady 7 let spolumoderoval, nicméně jako, protože chodil dřív jako divák samozřejmě, ale teprve teď, když se člověk všechno projede na trénu, tak pozná jako naplno, do čeho jde, takže RZA například Sedetín, tam jako hrozně to skáče, horizonty, pak z kopce na takovém štěrčíčku, všude lesem, prostě člověk se jí trochu bojí, jo, jak to tam prostě v tom lese dvou, ty krpály, ty vytahujíš, jak ty pojede, kašavá masakr prostě, jak je tam všechno dohromady, je to neuvěřitelný, prostě poprvé se jako snad trošku někde i bojí, nebo já nevím, ale my to zvládneme jak, držte nám palce, řekněte palce. Aleš Holatovský, Martin Vinopal, Škoda Felicia. No a jak už tady padlo, tohle auto s číslem 139 je poslední. Co předvedou, trochu doufáme všichni tady, to, že to počasí vydrží takové, jako je třeba teď. Máte určitě určitě rady ve které věci a tak trochu jednou se kládat na hrvátky věce. Má velký vztah týmu a té a té. Prostě tam.
Thank you.
Hoši, to ani neříkejte. Kupecký druhý. Kupecký třetí, 1.7 ztratil. Jo. Check it out.